Nazdar, děcka. Dneska si vyrobíme loutku, které se říká Hampelmann. Tak, ano. Ta loutka může vypadat třeba jako kašpárek, nebo jako trpaslík. No, ten můj vypadá trošku jako Pinokio. Tak, nejprve si obrázek vytiskneme, tak, a podlepíme si jej papírem, nějakým tvrdším papírem, aby se nám obrázek nekroutil, tak, a až lepidlo zaschne, vystřihujeme jednotlivé části, ruce, tělo, nohy, tak, do vyznačených míst si uděláme dírky, třeba hřebíkem, a nebo takovými speciálními kleštěmi, a potom můžeme vybarvit figurku. Tak, já jsem udělal zelenou čepičku a modrou košili. Ruce a nohy spojíme patentky nebo takovými nítky s dvěma nožičkami. Tak. A spojíme všechny klouby na nohou i na rukou, v koleni i v loktech, tak, aby se loutka pěkně pohybovala. Jo? Ano? Jo. Tak. Jo. A vzadu podle tohohle obrázku si přiděláme niť, na jejíž konec dáme knoflík nebo korálku a zatáhneme a loutka žije. Tak a Hampelmann je hotový. Tak se mějte pěkně a zase někdy naschledanou. Zdraví vás Strejda Ferenc a kočka Bettina, to je ona. Tak ahoj.